طب امشي معايا.
они парковочки. А ты там и по рядом тогда.
že tam je parkoviště, tady jsou motorky. Nemůže mi dávat, že? Tam nepůjdem. No jsou schody, tam je moc schodů, no. Tak ne, no, ale tak někde zase vyskočíme, nebo něco. Jo, jo, už vidím, jo. Dobrý, díky. Deset minut, já jsem to kolegovi říkal, otočka a prchám pryč. Vyzvíčí hoši, ale kde čeká ještě?
stranovka, myslím, ne? A ještě. Já potřebuji benzín, kurva. Do prdele. Potřebuji benzín!
Hej.